Dobrý den, já vás všechny zdravím v těchto nelehkých časech a momentálně všichni bojujeme proti soupeři, kterého neznáme, žádných sportovních hřišť ani klání, ať už jakoukoliv druhu. Je důležité si uvědomit, jakou neseme všichni zodpovědnost, že proti soupeři takového kalibru dokážeme nejrychleji zvítězit pouze v případě, že budeme dbát na rady všech expertů, odborníků, virologů, a všech těch, kteří jsou momentálně v první linii. Za to jim patří obrovský dík. Buďme zodpovědní. Pojďte se nesocializovat, zůstaňme doma a zůstaňme v klidu. A to třeba takhle sportem, tak jako my. Mějte se.